Hej kámo, já jsem teďka zjistil, že jakoby já to nenatáčel, takže všechny záběry budete mít tady od Jardy, ale další díl už to normálně to pojede. Takže teďka budete mít záběry od něho, nemáš shader nic, ale to nevadí. Tak prostě, no. Ten první díl bude prostě takovej celkem na nic, budete mít jeden pohled. Ale doufám, že jste si ho užili, nebo užijete. A to bude ono, takže můžete se dívat na video a prostě další díl, což bude série, už bude všechno v pohodě, umám se. Protože, řekněme, když zapnu OBS, já ho nezapnu, no. Prostě, nevím, nezačal jsem nahrávat z nějakého důvodu. Takže prostě máme tu takovou komplikaci, ale všechny pohled zatím bude tady od pana Jardy. Jo a to je všechno, takže děkuju a čau. Čau, já vás vítám u prvního videa tady na kanále Duocraft. Já jsem Štěpán a jsem tady společně s Jardem. Juice boost juice. Já to miluji. A máme tu Minecraft, začátek Minecraft série, takže to je jedno, takže asi můžeme začít a jestli budeme dělat sérii, takže to bude úplný začátek. A náš první cíl je získat takovou full diamond, což jsme takový lobotomové, že No. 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 Tak, vykraftím krumpáč, seberu kámen, a co jdeš dělat teďka ty? Já. No, ty, tady není. Zbaví toto pers. Ale můžeš mi taky sehnat to kámen. Já ti seženu všechno. Prostě ty si jenom sežen jídlo a pak můžeme jít možná hledat vesnici nebo kejvku. OK. Udělám ti i tvou vlastní pec, bacha, to bude luxusní. Luxusní pec. Bude ze zlata. To je ze zlata nejde teda, je z kamene, ale... Škoda. Jako mít doma zlatou pec. Kámo, to by byl. No a to bys musel být jaký milionář, abys to... Tak ne si už ze zlata třeba nabarvenou na zlato. More, chceš ty věci nebo mě budeš furt? No jo, chci ty věci. Stůj, ne? A tak jo, tady jsi. Jo. Takže, doufám. Jo, dobrý, dík. Nemůžu zahodit. Já doufám, že jako aspoň nějací lidi tady budou sledovat tohle. Jakoby, to nebude tak třeba 5 zhlédnutí, ale no co, to se postupně vybuduje. To jsou začátky. Doufám. Začátky, přesně tak. Když tak to můžu propagovat na mém hlavním kanále, No. což je vláčka.cz. Dá si musíte se kouknout. Jo, musíte. To je příkaz, to není doporučení, to je příkaz. Já bych zkusil najít ten Jungle Temple, jestli tady je. Jo, kámo, Kostlivce. Moc. Už jde po mně i to. A už Neber mě není. věci. Já tam dojdu, ale neber mě ty věci. Pavučík. Zombík. Teda, Ty
Počkej, já tě portnu. Six and a half hours later. Ej, mám pejska! Výbuch. Pojď se schovat pod zem někam. To bude náš plán, hele. Já mám 1 hápko. Pojď skoč semka dolů. Pojď dolů. Pojď dolů, dělej, rychle, rychle. Tak. Teď nic nebude vidět, ale... Máš uhlí nějaký? Mám 1 uhlí. Počkej, udělám 1 točku. 1 točku udělat. Můžeš udělat 4, hele. Já bych to bez fakt nevěděl. Pojď s ní na zem. Vidíš mě psáka? Já jsem ho posadil zrovna. No, jak já bych si mohl dělat pejska sem. Máš to co na vypíkání? Na vypíkání nemám nic. Ej, točka by Jo. se mohl. Jdu to Má. všechno, bacha. Moje. Bacha. Jo, jenom. Mini. Jo. Hej, kamo. Co tady s tímto? Nechám to tady. Jdeme kutat. Jdeme kutat. Budal, svůj krumpáč držím v rukou. No, kdybych měl obsidian, tak říkám, že tak bys byl tady, tak bych tady udělal takovou záboru kamalku. Šeden. Se nemám čím vydat, ale výdek by, o vole. Nepočkej, ne, já jsem... Ale, Nechal psa. Ten pes tě zabil. no nezabil ten pes. Tak Tě cenka. zabil. Tak, A počkej. nový den a jdeme prozkoumávat. Seber tam ty věci. Pojď. Jarný. Chceš psa? A mu máš kosti, tak, jestli máš kosti, tak jo. No mám. No tak jo. Ale nevím, jestli ti to vezme teda, za 2 kosti. Snad jo. A to je můj. Jsem si těch sanko. Ne, Tak já mám ještě jednu. Tady. prosím. Yes, kámo. Či? Nice, fialový to tak. Božně. Taky. To byla poslední, já mám ještě jednu, to mám na postel. Tak pak seženem další to, seženem. Tady máš modrý kytky. Počkej, mám modrou kytku. Dej mi červenou třeba. Počkej. Všichni jedeme stejnou. Fialovou. Jo. Tady máš. No tak tady ne. No tam, že by. Takhle Přede mnou. nahoře. Jo, tady koukej. Tady trošku doleva bych šel a tady bych se možná zabydlel. Hele. Tako. Tady takhle. Co na to? Tady? No, Hell yes. tak to tady skácej prostě. Všechno. OK. Řekni, až pojď si lehnout, až budeš u postele. Dělám to. Tak
tam Respect, který dělá to, že to sklo je spojený. Je. I nevím, jako, pak ti dám klidně ještě nějaký sklo, ale tady máš zatím. Je. Tak, Ještě jedno. Nebo ne? zasaď si to, abys měl achievement. Tady máš semínko. Les. Ale počkej, pardon, si musím dělat ještě. Jo, aha. Hele. 4. Um, 2,000 years later. Poslal jsem, pokadil jsem to celý. Musím to posunout o blok dolů. Díži. Tak a... ne, to ne. Tak to bude všechno pro tohle video. Doufám, že vás to bavilo a dejte odběr, like a ještě ne čau, protože vyjde i druhý díl, třetí díl, všechno, takže můžete dát zvoneček, aby vám to neuteklo. A teď už really jako, teď už čau. Yes, čau. Čau, čau. Řekni čau.